komentuješ, odpovídám. Je to teda druhý díl po strašně dlouhý době. Ale ten minulý se vám líbil, takže já doufám, že vám teďka k takovému jubileu, kde máme teda už 2000 diváků tady na kanále, tak vám udělám takovou jako radost. Jenom bych chtěla teda říct, že tentokrát se budu snažit vzít víc těch komentářů a že třeba ho přečtu celý. Budu se ho snažit číst rychle, abych to nezdržovala. A ještě tady budete mít teda vlastně print toho komentáře, abyste se to když tak dočetli, kdybyste mi třeba nerozuměli, abyste se to mohli pauznout. A potom z toho budu třeba vybírat jenom třeba hlavní myšlenku, a není to tak, že ten zbytek by mě třeba jako nezajímal nebo tak, ale bylo by to strašně dlouhý a já to chci stihnout co nejvíc. První komentář je teda k mému poslednímu videu, který jsem natočila, a to jsou youtuberský trendy roku 2015 a je od Jane Sinos, doufám, že to čtu nějak dobře, jestli ne, tak se omlouvám. A ta mi napsala: docela dobré postřehy, přijdou mi trapné trendy, co pak musí mít všichni. Tuhle neděli jsem viděla frontu na Pandoru a byla jsem v šoku. Zlatý fronty na banány, že? Ale jak si začala mluvit o vegetariánech a veganech, tak mě to nějak naprdlo. Každý člověk si může jíst, co chce, co mu chutná a co mu dělá dobře, a nikdo by to neměl soudit. Myslím, že se o tom moc mele a to se nezastávám nikoho. Když má chuť někdo na tofu a rýži, ať si to dá. Na druhou stranu zažila jsem od kamarádky veganky opovrhující úšklebek, když jsem si šla do KFC. Já mám ráda vše a myslím, že je zdravé jíst vše v přiměřené míře. A teď nevím, proč to sem rozepisuju. Mně to v podstatě to samá věc, jako tady píše tady slečná, to, že prostě se o tom moc mele. Mě štve i to, když se třeba věřící zmiňuje nějak jako extra o tom, že je věřící, prostě podle mě ať si každý jako věří, čemu chce, ale ty lidi se kolikrát potom staví do takové jako pozice, prostě já věřím a ty ne a já jsem lepší než ty, a myslím si, že to samé se stalo teďka s vegetariánstvím a s veganstvím. Pokud jako nikdo nechce jíst maso, já to respektuju, já jsem jednu dobu taky měla dobu, kdy jsem skoro nechtěla jíst maso, teďka už jsem se ho jíst trošku naučila, ale taky to není úplně ono to, že chápu, že chce být někdo vegan. Tam už si myslím, že už je to trošku takový na hraně, že už to trošku póza je, protože tak prostě přece jenom vegetarián nemá rád maso, nejí maso, ale všechno ostatní. Vegan, ten přece jenom už musí trošku ty výrobky jako víc zkoumat, že jo, aby to nebylo nic živočišného původu. A tam už prostě mně to nepřijde úplně jako normální, ale jakoby nikoho neodsuzuju. Ale mně přijde, že prostě poslední dobou se s tím roztrh pytel a všeobecně jako v blogerském světě se to teďka jako vyjímá a prostě když je někdo vegan, vegetarián, tak jako už jsem slyšela názor, že vegan musí být v podstatě hodnej člověk už jenom z toho principu, že je vegan, což mi přijde jako naprostá kravina a přijde mi, že se to tak vnímá. Takže to, že ty lidi jako jedí něco, prostě to mě je celkem fuk, ale přijde mi, že teďka prostě je ta doba, kde je to moderní, a to mě prostě přijde blbý a přijde mi, že opravdu ty lidi se chtějí trošku povýšit na ty druhý, ale neříkám, že všichni. Další komentář je od slečny, která se jmenuje Natka Poky, a ta mi teda komentovala video, který už je trošku starší. Myslím si, že to je právě video Drzí Lilien, kde jsem se bavila teda o ostraze v různých jako drogériích a vůbec i třeba v Kauflandu jsem to říkala. A tam mi teda píše: já mám hodně špatné zkušenosti s prodavačkami z drogerii, protože člověk si chce jen zeptat, jestli je tam nová limitka nebo ne. Většinou ty prodavačky jsou nepříjemné a hnusné. Na rozdíl od toho jsou prodavačky z parfumérek nebo jiných dražších obchodů většinou velice příjemné. Připadá mi, že plat dělá v tomto ohledu hodně. Tak to já si myslím taky, tak samozřejmě jako člověk, když má lepší plat, tak má lepší motivaci. Ale co jsem chtěla v téhle souvislosti říct je to, že mně kolikrát jako hlavně přijde, že ty lidi tam jako vůbec neznají svůj sortiment. Protože já jsem vlastně šla třeba do Rossmana a šla jsem tam vlastně pro tu plátínkovou masku, kterou už jsem vám ukazovala. Teďka já jsem vlastně se tam ptala jedný té paní prodavačky, nebo to, ona tam doplňovala zboží, jako nešla jsem k pokladní, ale jedný té paní prostě prodavačky, která tam dělala to, co musela, to je jedno. A říkala jsem jí, že tam teda hledám tu plátínkovou masku, a ona se mě ptala, jako co to je. Tak jsem říkala, no, že to není maska taková, tak kterou si namažete na obličej, ale že to je prostě napuštěný takovej, no prostě plátínko, že jo, a to si přiložíte na obličej, a že to je teda po to Rival de Loop. A ona říkala, ne, tak to tady určitě jako nemáme, to jsme tady nikdy neměli. A jsem říkala, no to jste tady měli, já to tady kupuju. Ona, no tak teď to asi tady není. Jo, tak jsem ho teda hledala sama, až jsem teda našla a zašla jsem jí to teda ukázat, že tohle je to, co jsem myslela. A ona teda se tak podívala a říkala, jo, to ani nevím, že to tady máme, tak to jo, no. Jo, takže spíš s tím já mám problém, že ty prodavačky jako kolikrát jako vůbec ten sortiment neznají a ve finále prostě vám řeknou, že to tam v podstatě nemají, takže bych jako bývala třeba odešla bez toho, ale já jsem věděla, jako, že to tam mají, takže jsem si to teda našla.
A další příhoda, která se mi teda stala, a tam byly prodavačky teda i trošku nepříjemný. To bylo před lety, ještě když jsem chodila na vejšku. A vlastně jsem šla do drogérky a chtěla jsem si koupit prostě nějaký make-up. No a vlastně jsem si tam vybrala teda make-up na jednu stojanu a pak jsem koukala teda radši ještě na to, jestli není náhodou prošlej, no a koukala jsem, že prošlej je. Tak jsem šla vlastně k tomu samému stojanu a tam byl se další prošlej a celkově to byl takovej jakoby stojan, kde byla jako zlevněná kosmetika. No a tak jsem teda říkala jedný tý paní prodavačce, že se omlouvám, ale že tady jako prostě mám zájem o make-up, ale že jsou tam vlastně jenom prošlý produkty, tak jestli tenhle ten nemají nějaký neprošlej, no tak to tam se mnou jako obcházela a jako říkala, že ne, že tohle jsou poslední a že teda jako jiný tam nejsou. Já jsem říkala, no ale jako, že to je prošlý, a ona říkala, a kde se to teda brala? No a já jsem jí teda říkala, no tamhle z toho stojanu, ona říkala, no jo, ale tam je všechno prošlý, to je jasný. On říká, jak jako jasný? On říká, no to je ve slevě. Já jsem říkala, no to je dobrý, ale jako to, že to je ve slevě, přece nemá znamenat, že to je prošlý a hlavně to tam jako není nikde napsaný, jakože akce, prošlé zboží, jako fakt to tam nebylo. Přišla vlastně druhá ještě prodavačka, tak jako říkala, jako co mám za problém, že jo, tak jsem říkala akorát, jako, že tam jako prošlý zboží, že to jako není úplně dobrý, že prostě to by se prodávat nemělo, když už tak by to měly mít označení, oni, no to není náš problém, za to my nemůžem. Jo, tak jsem říkala, že já vůbec netvrdím, že za to můžou, že za to asi může jako nějaký vedení, akorát teda že teda děkuju, že si to nevezmu, no a šla jsem teda. Takže to je zase taková moje story. Pak tady mám komentář od Lucie Teskový. Nadáváš na ostatní youtuberky, ale sama stojíš za hovno. Nezlob se na mě, ale urážet Petra Laveher nebo Luxy Lady. Ty holky jsou mnohem lepší než ty, nemilou sračky a tak dále, srovnej se. Urážet lidi kolem sebe není dobrý. To je prostě jeden z těch fenoménů, o kterým já jsem už vlastně mluvila. A mluvila jsem o tom vlastně v pokecu o YouTube, že jakmile vlastně komentujete něco negativně a třeba vůbec se natáčíte, no tak jste prostě jenom nějaká nula, která nenatáčí a máte si to zkusit a máte jako to udělat líp a já nevím co. Nemáte vlastní život, že jo, a takový ty keci, nebo závidíte, to je nejčastější. Potom začnete natáčet na YouTube a zase jako je někdo, jako kdo je daleko lepší, že jo. Takže vy jste ty nuly, já stojím teda za hovno, nevím teda jako v čem asi teda celkově, tady slečna to jako nějak víc nerozvedla. A potom nevím, jako, jak by to vypadalo, kdybychom měli stejně odběratelů, nebo kdybych já měla třeba víc, tak kdybych já měla víc a kdybych teda řekla nějaký svůj negativní názor, tak to zase asi bude tak, že ty máš víc odběratelů a místo toho, aby se tady holky podpořila, tak se po nich vozíš, to dokáže každý. Tak to je opravdu takový fenomén toho YouTube, že lidi si myslejí, že opravdu YouTubeři jsou snad nějaký jako úplně nedotknutelné osoby, na který nesmí nikdo říct, buď teda z toho důvodu, že sám YouTube nedělá, anebo z toho důvodu, že je třeba horší nebo cokoliv. To se mi zdá strašně hloupý, že lidi to berou jako takhle podle odběratelů, že prostě tahle sta má 40 000 odběratelů, tahle sta má prostě 100 000 odběratelů a ta, která má teda 40 000, ta nesmí říct na tu, co má 100 000 odběratelů. Jako já si myslím, že o tom to absolutně není. Prostě každý člověk může říct svůj názor na YouTube, tam ty komentáře prostě jsou. Já mám zase svoji tvorbu, kde říkám svoje názory a hlavně si myslím, že YouTubeři asi nepřišli na YouTube a neměli hnedka okamžitě prostě 100 000 odběratelů, jako u každého to šlo postupně, takže tenhle ten argument se mi zdá strašně hloupej. Už je jenom hloupý to, jako někomu říkat prostě, ty nesmí říkat tohle proto a proto a jako ohánět se počtem odběratelů. Takhle, počet odběratelů hlavně jako nesvědčí podle mě o kvalitě, myslím si, že jsou na YouTube holčiny, který mají třeba spoustu odběratelů a pro mě to nejsou holčiny, prostě, který by dělali třeba kvalitní tvorbu. Pro mě. Ale zase neříkám, jako, že nemají na YouTube co dělat. Jako to vůbec prostě na YouTube má dělat co každej, kdo má teda jako diváky. Tohle je strašně subjektivní záležitost a kdybychom tohle takhle jako brali, tak by fakt nikdo nesměl říct nic. Tenhle ten komentář se mi zdá absolutně hloupej a já si budu říkat prostě, co chci. Pak tady mám komentář od holčiny, která mi psala zase k těm youtuberským trendům. Já ho nebudu číst celý, protože je docela dost dlouhý a byli bychom tady jako díl, kdybych se v tom nějak víc babrala, takže přečtu jenom tu hlavní část, ale vy ho tady uvidíte celý. Je to teda komentář od Lucien9476 a tam mi píše, některé z věcí, které ve videu jmenuješ, jdou taky mimo mě a mezi ně patří hlavně destrukční deník. Já jsem prostě od malička naučená chovat se ke knihám hezky, neničit je a podobně a je mi to tak nějak líto, že i když tohle je k tomu určené, tak to taky trochu podporuje ničení knih, alespoň z mého pohledu. No tak já jenom chci k tomuhle tomu říct, že prostě já jsem úplně stejná a vlastně když jsem byla malá,
malá, tak jsem dostávala knížky, třeba jako toho Harryho Pottera, to už jsem vám ukazovala, ale všeobecně já jsem byla fakt velký knihomol a dostávala jsem spousty knížek a byla jsem na ně strašně vysazená a sama jsem je třeba otevírala fakt jako jenom do poloviny, že opravdu jsem je četla, jako že pomalu jsem do nich jako jenom nahlížela, aby mi ty knížky zůstaly fakt krásný. Takže já teda ten postoj chápu a jenom jsem vlastně k tomu chtěla říct tohle jako zajímavost, že jsem k tomu vlastně kdysi nutila i ostatní, že třeba i babička, která mi tu knížku koupila, tak ta se do toho směla nahlížet opravdu jenom takhle, aby se tam vlastně jako nepovolili prostě ty švy nebo to lepení a aby z toho nebyl takovej ten salát, jo. A vím, že i když bych si tu knížku jako otevřela celou, tak by se s tím nic nestalo, ale stejně už by to nebyla taková ta nová, pěkná, prostě vůněvá knížka. A to mě vlastně strašně jako nějak jako vadilo. A do dneška třeba jsem strašně ráda, že já vlastně skoro všechny Harry Pottery jsem měla vypůjčený z knihovny. Ty jsem si teda jako přečetla a potom jsem je vlastně dostala, když jsem je měla přečtený, jsem vlastně dostala svoje vlastní knížky, takže ty knížky jsou skoro jako nový, protože pak už jsem je nečetla. I když jako asi dva díly jako jo, ale stejně tím stylem jsem je četla, jako aby se s nimi nic nestalo. Takže já tenhle postoj naprosto chápu, ale destrukční deník, prostě jsem si říkala, je to destrukční deník. Říkala jsem si, že tohle to bude takovej zajímavý projekt, že vlastně vytvořit něco ničením. Pak tady mám komentář od Anity R a tam mi napsala: ahoj, super video, nemáš ale dole trochu žluté zuby? Tak já děkuju, ale s těma zubama jako já nevím, jako co ti na to mám říct, no, jako ano, mám dole na zubech patinu a mám ji teda i nahoře. Moje doktorka, nebo respektive moje teda zubařka, ta mi říkala, že vlastně díky té patině se mi tolik nekazí zuby, nevím, co je na tom pravdy. Jestli si teda si chtěla ověřit, jako jestli vidíš správně, tak ano, vidíš správně, no. Doufám, že ti to nějak pomohlo, tahle ta informace. Pak mi tady píše Alžběta Švatnerová: nehněvaj se, ale stále musíš řešit Petra Lovelyhair. Není to jediná holčina, jako co mi tohle to píše, jako píše mi to víc lidí. To fakt jako není o tom, že bych si řekla tak a teďka budu pořád šít do Petry Lovelyhair, ale je to o tom, že já prostě komentuju dění na YouTube. Teďka bych jako chtěla rozšířit prostě trošku to svoje spektrum o další youtubery a třeba i o blogery, protože uznávám, že prostě já v podstatě pořád sleduju lidi, který jsem sledovala už jako někdy na začátku, takže teďka jsem dala jako docela dost lidem odběr, ale jako neberte to tak, jako že budu stalkovat a teďka čekat, až jako něco udělají, to ne. Ale jsem si toho vědoma, že bych jako měla prostě trošku jako zase si rozšířit trošku obzory v tomhle tom. Takže tímhle s tím je vlastně daný to, že jako třeba se u mě opakují ty youtubeři, o kterých já mluvím. To jako uznávám, ale zase na druhou stranu, i kdybych o té Petře Lovelyhair měla mluvit prostě v každém díle, tak o ní mluvit budu, pokud bude o čem. Prostě já komentuju dění a pokud bude o čem mluvit u toho jednoho a toho samého člověka, tak o tom prostě mluvit budu. To není o tom, že jsem se rozhodla, že budu řešit zrovna jí, ale o tom, že prostě to je to hlavní, co se děje. No. Pak mi tady píše Martina Chovancová a píše mi: hele, s většinou s tou souhlasím, ale co se týče Lu, tak mi to přijde trochu nefér. Taky mi vadilo, že je ve videích najednou jiná a videa mě přestávala bavit, ale je fakt, že zažít to, co si ona vytrpěla skrz potrat a porod mrtvého dítěte a potom i několika leté problémy s adopcí, tak to docela chápu. Bylo to, mám dojem, vyjádření k tomu videu, prostě myslím, že to bylo v Ask Lillian, kde jsem teda říkala, proč Lu vlastně nemusím. A jenom k tomu chci říct, že to, co si Lu vlastně jakoby prožila a to, že potom měla nějaký blbý období a že se podle toho nějak chovala, to je jakoby jasný, ale mně přijde, že prostě ona je ženská, která vyloženě touží po obdivu a teďka na jednu stranu prostě se strašně snaží poučovat ty lidi jako v podstatě, co mají cítit a čeho si mají vážit a co mají dělat, co nemají dělat. A teďka jako na jednu stranu říká, že prostě nechce, aby lidi litovali, pak zase prostě říká, že to jí právě jako pomáhá, že jí ty lidi píšou. A přijde mi prostě bohužel, že jako je to až taková divadelní role. Jako já už jsem o tom mluvila, jako já neříkám, že to, co prostě si prožila, není hrozný, ale přijde mi, že prostě už to v určitou dobu bylo takový přehrávaný. A i teďka, jako co jsem koukala na její teda poslední vlog, anebo i předtím takový ty vlogy sama doma, kdy tam ležela v posteli a teď tam zase mudrovala, tak mně už to prostě přijde takový přehraný. Já třeba, když jsem měla depku, tak jsem se taky snažila natáčet vlog, jo, teď to bylo takový, tak jako natáčím, mám depresi a potom, když jsem se na to koukala, jsem říkala, ne, tyjo, tohle to prostě nepublikuju. Samozřejmě je to na každým, ale u ní už mi to přišlo jak takový ten záběr prostě z Blair Witch, jestli jste viděli, a teďka ta holka si takhle drží pod hlavou, no, pod obličejem tu baterku a teďka tam mluví vlastně už
podstatě jako o takových věcech skoro jako před smrtí, že jo. A tak mi jako občas přijdou ty videa Lů. Mi už přijde jako, že prostě ona opravdu touží po tom obdivu a touží po tom, aby ji někdo litoval, i když kolikrát se říká, že ne, a to mě na tom vadí. Ale to, že prostě měla blbý období a tak jako něco se o tom zmínila, jako to mě nevadilo. Nevím, jak to teďka popsat, já už jsem to jednou popisovala, je to strašně těžký, ale mám tady ještě jeden komentář. A snad vám to trošku přiblíží právě ta holčina, protože ta to, myslím, vystihla docela dobře. Píše mi to teda holčina, která se jmenuje Michelle Siggy a píše, sluší ti to a pěkné video, tak děkuju. Jinak já Lou a Lovely Hair stekám tak trochu do jednoho pytle, obě manipulují, obě milují obdiv a to naprosto neskrytě, nebo aspoň pro mě je to očividný. Každý má svůj příběh, proč natáčí na YouTube a upřímně u každého YouTubera nakonec zjistí, že je vlastně asociál. To by taky přišlo jako strašně vtipný poznatek, protože jako já o tom můžu vyprávět, že jo. Petra má okolo sebe své věrné a po poslední paletka kauze se rozkrylo, kdo ji vlastně tak bezmezně obdivuje, co to je za lidi. Absolutně nechápu, co jí takový obdiv přináší. Lou má také své věrné, pro které je prostě bohyně, obě jsou silně emotivní a tahají svůj těžký úděl na světlo boží až moc často. Co mi u Lou hodně vadí je, že ačkoliv 99% jejich sledovatelů píše pěkné věci a mají rádi, je schopná natočit několik videí o těch, co jí kdy nějak napadli, ukřivdili, zranili. I když je to, myslím, jen zlomek ze zpráv, co jí kdy přišly, obě holky prostě nepřímo vyžadují, aby je lidi litovali a to je mi nepříjemný. A myslím si, že Michelle to prostě vystihla úplně přesně a je strašně těžký se k tomu takhle jako vracet, když je zrušený právě Facebook od Lou, prostě kde tam to byl opravdu příspěvek za příspěvkem, ale myslím si, že jako když se nad tím zamyslíte, tak je to svým způsobem pravda. Já už jsem to vysvětlovala a myslím si, že tady to bylo vysvětlené taky hezky a to je prostě to, co mi jakoby na Lou vadí, no. No a pak mi právě Michelle Psygy psala ještě jeden komentář. Ten se týkal vlastně i jakoby negativismu. I tam je narážka toho, jak jsem teda se vyjadřovala k tomu, že nemám ráda některé hlášky, prostě youtuberek, jako třeba Gerdulk, jak říká, že se prdí s make-upem, takže to v tomhle svém komentáři je právě takováhle jako narážka na to. A já mám strašně ráda, když má někdo vyřídilku. Je strašně málo holek, který by měli vyřídilku, nebo aspoň takovou, jako která mi opravdu přijde fakt jako dobrá a úderná. A mně se na Michelle Psygy jako líbí, že to opravdu umí jako strašně podat, jo. A ta mi teda psala. Mluvíš mi z duše, některé youtuberky se občas chovají, jako by vymyslela lék na rakovinu. Často chápu, že mají takové pocity, když čtu to adorování pod videem nebo pod fotkou a co s takovým názorem, který nějakým omylem nezapadá do obrazu nositelky Nobelovy ceny. Smazat, zhanět, udělat z dotyčného přispěvatele hejtra, protože přece ty kandidátky věce s každým videem tak prdí, myslí u toho hlavně na ty své chudáky fanoušky a oni naprosto nevděčně vyjádří třeba svůj mírně nesouhlasný názor nebo nedej bože božstvo trochu skritizují. Tvoje videa jsou čerstvým závarem ve smradlavé a zaprděné české YouTube sféře, jo, ale hlavně no hate, jo. No tak tohle mi přišlo jako naprosto super komentář, jako už jenom to, že jako jsem svěží vánek a tak, ale prostě přišel mi strašně vtipnej. Jak vlastně narážela tady Michelle i na to, že vlastně ty lidi nevděčně teda skritizují video, že vlastně ty youtubeři to dělají pro ně, jo, tak to byla vlastně jedna z hlášek, který mě taky jako vždycky úplně štvaly a to ještě v době třeba, když jsem koukala na Petru Lovely Hair a měla jsem jí ráda, tak i v té době mě štvalo, když říkala, já to dělám pro vás a takový ty keci. Jasně, youtuber si nenatáčí sám pro sebe, jako aby prostě sám sebe poslouchal, aby si ty videa teda jako pouštěl sám doma, i když jako můj přítel by nesouhlasil, já si sebe pouštím jako docela, jako častokrát, já jsem to říkala i v jednom ásku, prostě, že to si sjíždím své vlastní videa víckrát, jako jestli to bylo všechno OK, co bych zlepšala, tak. Ale co chci říct, že ten youtuber to stejně vždycky dělá hlavně pro sebe a myslím si, že v dnešní době, kdy už je to dost komerční, což už mi přijde jako kolikrát škoda a myslím si, že ty youtubeři tím bejvají prostě ovlivnění, prostě jo, tak vlastně to opravdu už nedělají jako jenom prostě pro ty diváky, ale dělají to právě hlavně pro sebe, když z toho nějaký ten výdělek mají, když z toho mají nějaký ten produkt, nějakou spolupráci někde, takže takový ty keci, prostě já to dělám pro vás. Fanoušci v podstatě toho youtubera postaví, samozřejmě je zatím spoustu práce, ten youtuber jako se s tím opravdu dělá, když to tak řeknu, a v podstatě z toho ze začátku jakoby nic nemá, ale i tak pořád jsou to diváci, který nás jakoby tahají nahoru a myslím si prostě pořád, že by měli vyjádřit svůj názor, jaký v podstatě chtějí, v mezích slušnosti, protože bez nich by youtuber prostě nebyl
to, co je. To je z dnešního videa fakt úplně všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Tentokrát jsem se snažila stihnout těch komentářů trochu víc. Pokud bude zase z čeho vybírat, tak komentuješ, odpovídám, bude, můžu ho dělat určitě častěji, jako mě tohle to baví. Doufám, že to bude bavit i vás a doufám, že jsem to dneska úplně moc neodemlela. Mně přijde, že naprosto šíleným způsobem, tak doufám, že až si to pustím, tak nezjistím, jako že jsem tady mlela úplně nějaký hovadiny. Doufejme, že ne, a já se budu těšit u dalšího videa. Čau.